Rally Dakar 2026 startuje za méně než půl roku a přípravy českých týmů na nejnáročnější soutěž světa běží na plné obrátky. A na Vavřínech neusíná ani Martin Macík, dvojnásobný vítěz kategorie kamionů. Tentokrát vyzve konkurenci za volantem Pepy. Martin Macík odhalil fanouškům v Sedlčanech dva nové kamiony, Česlava a také Pepu, se kterým sám zaútočí na třetí dakarské vítězství v řadě. U Macíkova týmu má své jméno každý závodní kamion. Tentokrát se vybíralo ze 3 variant. Z toho seznamu jsme vybrali v týmu nejoblíbenější, ty jsme vzali, dali jsme možnost fanouškům, aby vybrali, byl to Pepa, Ludvík, Václav, vybrali Pepu a jasným prostě rozdílem, takže to je Pepa. Zásadní ale bude, aby Pepa na Dakaru fungoval stejně spolehlivě jako jeho předchůdce Bohouš, se kterým Macík v lednu vyhrál náročnou soutěž podruhé. Já z každého Dakaru si vezu vždycky list problémů, detailů a ten kamion je vlastně změna v těch detailech. Je to opravdu o detailech, a to znamená, nevím, nastavení v kabině, nějaký elektroniky, toho, že prostě na Dakaru ti tady praskne skvár někde. Macíkova dakarská mise ale nebude jen o útoku na vítězný hetrik. Z kamiony ze Sedlčan závodí jezdci z celé Evropy a to si vyžádalo další rozšíření týmu. Bylo jich 9 na tomhle Dakaru, na další Dakarcích plánujeme atakovat 10 opět a ano, tam je co zlepšovat. To znamená, víme moc dobře, co jsme třeba podcenili a víme moc dobře, co udělat ještě jako lépe, pohodlněji třeba pro ostatní posádky, pro ostatní lidi z týmu. Příští dakarské dobrodružství odstartuje v Saudské Arábii 3. ledna. Jiří Šlégl, CNN Prima News. A autor reportáže a náš moderátorský kolega Jirka Šlégl dorazil i k nám do studia. Hezké ráno. Hezké ráno i vám. Hezké ráno. No tak dá se říct, že celé Sedlčany možná v sobotu žili Dakarem, tak je to pravda? Dá se říct ano, určitě ano, protože Martin Macík pořádal svoji tradiční akci Posedlý Dakarem Open Air a asi tak 3000 diváků si to nenechali ujít, tuhle akci v Sedlčanské kotlině, protože ono to nebylo jenom o Martinovi, ale o takovém velkém setkání českých dakaristů, kteří tam ukázali svoji techniku a takovou trošku show pro diváky. Martin Prokop, k tomu i motorkáři a tak dále a tak dále. To znamená, sobota tady v Sedlčanech patřila Dakaru 100%. No ale fanoušci se těšili, že jim Martin Macík ukáže svůj nový kamion a on nakonec vytasil 2 stroje. Je to pravda a to bylo takové hezké překvapení, protože my jsme věděli, že kolem 15. hodiny se otevřou vrata haly a vyjede jeden nový kamion a vyjeli 2. Ano, ukázali se rovnou 2 kamiony. S Pepou teda pojede Martin a pak tam byl ještě druhý Česlav, kterého bude pilotovat polský nováček Darek Lisek na Dakaru 26 a opět to ukazuje, že ten současný tým MM Technology skutečně v rámci té kategorie kamionů je ten největší ze všech. Konec konců reportáži to zaznělo. Mělo by tam startovat na příštím Dakaru dokonce 10 kamionů, které byly vyrobeny právě v Sedlčanech. A je to, když se podíváte na ten dakarský pedok, už takové vlastně malé městečko uvnitř většího města, protože Martin Macík, aby to měl o tom divák správnou představu, nestará se jenom o ten svůj výkon, o ten svůj Dakar, o tu svoji bitvu o vítězství, ale vlastně on musí kromě toho manažovat společně se svým tátou Martinem Macíkem starším celý obrovský tým, který vlastně zabezpečuje program dalších, pokud to tedy vyjde na příštím Dakaru, 9 posádek. Takže je to obrovský ansábl, obrovské vlastně technologické centrum, které bylo stvořeno v Sedlčanech a teď vládne světu na Rally Dakar v kategorii kamionů. A to je naprosto úžasné. Jestli se nepletu, tak mám pocit, že nám zde Martin říkal, že ten svůj vždycky ojetý v uvozovkách kamion předá právě dál. Je to vítězný, tak proč ne? Je to vítězný a právě to jsem chtěl navázat, že to je poměrně odvážný krok a sázka, že tedy ten jeho další vyrobený bude lepší. To je podle mě velký závazek. Každopádně na tom čele, řekněme, vystřídal MM Technology ruské Kamazy. Rusové nemohou tedy startovat na Dakaru kvůli válce na Ukrajině. Je to pravda. Sledují ale Rusové počínání právě sedlčanského hegemona? Ano, o tom se tolik nemluví, ale sledují Dakar velmi bedlivě. Myslím si, že v Rusku, řekněme, je docela pálí to, že nemohou na Dakaru startovat, protože ten vývoj závodních kamionů Kamaz stále probíhá. To jejich technologické a tréninkové centrum pořád funguje. Kamazy se musí soustředit na ty, řekněme, východní soutěže. Jezdí rally Hedvábná stezka, která před válkou na Ukrajině bývala velmi prestižní. Startovaly v ní i posádky, řekněme, z celého světa. Teď je to tedy hlavně dominance Kamazů, protože bohužel kvůli té situaci na Ukrajině
víceméně nemají kde jinde závodit. Ale občas se novináři ptají těch ruských závodníků na Martina Macíka, jak třeba kolik hodin by mu dokázali nadělit, a Dmitrij Sotnikov, dvojnásobný vítěz Dakaru, stejně jako Martin Macík, na to poznamenal, že tyhle otázky bere jako vtip, že Martina Macíka sleduje velmi dobře a že si myslí, že kdyby proti němu závodil, tak je to velice vyrovnaný souboj a žádná dominance Kamazu by se možná proti současnému MM Technology nekonala, ale to se nedozvíme, pokud se to někdy nestane. Uvidíme, zase to stane. Nejen nabitou sobotu měl tedy náš moderátorský kolega Jirka Šlégl. Děkujeme, Jirko. Díky, hezké ráno.